Dobrý. Jsi z králíky, ne? Thank you.
se vedle mě, sedí si vedle mě, rašupej ručima, dělej, že znává, ať je to rozumíš, na kolo, na kolo, na kolo, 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 toči. Třeba si zívej a třeba si zpívej, la, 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 la. Sedí si vedle mě, našoupej ručima, dělej, že znává, ať je to rozumíš, na kolo, na kolo, na kolo, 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 toči. Třeba si zívej a třeba si zpívej, la, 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 třeba si zívej. Vem dřeva kus, zapni si brusku a všechno si změř. Vem dřeva kus, zapni si brusku a všechno si změř. Všechno si změř, všechno si změř. Vem dřeva kus, zapni si brusku a všechno si změř. Vem třeba kus, zapni si brusku a všechno si změř. Všechno si změř, všechno si změř. Všechno si změř, všechno si změř. To prko tři a potom stříkolky odmontuj rám. Odmontuj rám, odmontuj rám. To prko tři a potom stříkolky odmontuj rám. Odmontuj rám, odmontuj rám. Ten rám nech bejt. Odmontuj rám, odmontuj rám. A hlavně věř. Ten rám nech bej, a hlavně věř, že první skate, že první skate, že první skate, že první skate, že první skate si udělal sám. I'm never gonna be able to get no way. Never say, now gotta see.
to udělat, to nejdál. Vy jste si jako prdeli. Neplavou tam žádné rybičky, dáváme si sladké hubičky. Má milá je v dobré míře, úsměv na pech má, chleba s máslem. Je to tady, už je to tady. Vlna Kinejová. A ta sedmá vlna je největší. Nový místo na táborový ohně. Dělali jsme to vždycky na louce, ale po zrovna úvaze jsme změnili. A dělali jsme táborový ohně tady, na bývalém místě Tremskej poplach. Ze všech domů co je v něm, to povím málo komu. Co je v něm, to povím málo komu. Je v něm hranatý stůl, špičaté nůžky, kulatý talíř a na něm tři hrušky. Zelené láhvy, červená šťáva, cukr se do bílé misky dává. Cukr se do bílé misky dává. Co dělám v pondělí, já to se zahojí. Co dělám v úterý, co dělám v úterý. Dobrej pro Pepo. Co vlastně dělám v úterý. A Máňo. Dobře, budíček. Jdeš do války, mobilizace, vstávej. Okamžitě, zabal se svý granáty. Yeah.
dobrovolně přihlásili na naší misi. My, kapitán, z pověření jeho veličenstva britské královny, jsme dostali k dispozici dvě velké šalupy, objevili nové světy, nové národy, nové poklady. Abychom šířili slávu a čest britské koruny. Každý z vás bude mít možnost ukázat svoji sílu, boj s přílivem, s mořskou bouří, ale i s cizími národy, hladem, smrdějemi, žízní. Neb několikrát, když jsem jistil na mých platbách, došla pitná voda, došlo maso, došla pivní šťáva, došla pálenka i rum. Stojníku, přepadla tě slabá chvilka. Dostane víc.
Dáště, Davide! Davide, s čím máte tajemnou? Kapitáne, kuku, já se ještě! Poknout! Kapitáne, kuku, já se ještě! Matě, příděl je naprosto jasný. Davide, nepojde, nejde, to je proti kurdění. Čo je to? Kurdění. Jezek je to. A ty celé. Martíne, je to dobrý. Co to tam? Je to dobrý. Martíne, je to chutná. Je to tam. Martíne, já jsem jako poslední. Jsi chtěl každopádně. Tak Zdenko, pojď, ať tam nebudu. No děkuji. Jasně, Kouděl dostane taky. Ne! A Kouděl, když se brání, tak dostane tu kolanou. Pojď! Pojď, plavčíku! Já chci! Nás! Já chci to tam, je to dobrý! Prasí to tam! Nečekej k tomu! Hej, hop! Ty to hrozný! Zůru! Tak další! Zdravíška! Oni mají plno, haha! Jsou větší, potřebují větší dávku! Nečuchám! Nečuchej k tomu, k tomu se nečuchá, nelíže. Yeah.
Kobra už je na louce. Co? Počkej, já se bojím. Maso, to je ten nejdokonalejší pocit. Maso, maso si dělám z chutí v noci. Někdy v noci vstanu. Maso, jenom udělám. Si 35 chlebičků, jenom je po hnebíčku. 35 krenulí, co se v puse rozdrolí. Pak se nese do baru, 35 pohárů. Ale Kobra už se to nechlej. Když to všichni spápají. Pak ještě 35 kakají, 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 Ježišmarja kakají. Učitel zná řeč a má z nich doktorát, bez řečí přesně těch mandlových. Čokolád, co je dobrý, to je nezdravý. Přátelé, učitel nám o tom vypráví. Veselé! Asi 35 klevíčků. S marmézou jenom jako v nevíčku. Ty tam lezo, 35 krémolí. Co se v puse rozdrolí, rozdrolí, rozdrolí. Pak se nese do baru. Je to 30 pohárů. To všichni spápají, pak ještě 35 kakají, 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 Ježišmarja kakají. Pro případ, že člověk potká psi, pane, hledíme pár dobrod do kapsy. Dopraje, chceme se zpátky do školy, většinou, celou třídu břicho rozbolí, většinou. My jsme 35 chlebíčků, je nám jako v nebíčku. 35 chlebíčků, co se v kuse rozdrolí, rozdrolí, rozdrolí se, pak se nese do baru. 35 pohárů, když to všichni spápají. Pak ještě 35 kakají, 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 Ježišmarja kakají. No, Lucinko, ty jsi se překonala. My jsme na svatbě. No můžete se chytit v bok. Já ti přeju k dnešnímu svátku všechno nejlepší. Tady jsem si dovolil za tohoto chladného večera malou pozornost. No, a hubána. Pozor, ničíš nám občerstvení. No Ramo, to musí být, chtěla si dárky. Chtěla si dárky. Dostala si dárky. To je to jen tak prostě. Ve slušnosti musí být. Ale chci ti slik. Ne, udělal jsem čistou. Já jsem se čistou. Pozor. Stahuješ nám to. To už nemáš dárky. No to je něco. Tak Ramo, zamrž to. A Číče je čerstvě vyholenej dneska. Co to je? No ale tak volně. Tak to nám všechno nejlepší. Po sobotu vidíte. Tak, zapadáme. Já ti taky přeju všechno nejlepší k tvému svátku. A tady od nás máš speciální tamborickou výpravu a výzbroj. Soupravička.
Tak punčík. Dobré, chutí vám. Oh!
Nechytne, tak to nechytne. Indoš, na to si sám v programu. Davide, Peťu a Vlka nehrajeme. Tak jo, tak já si pro ní budu. Tak nás málo. Kde je růžek na moří? Zdrako. To druhý rok. My nemáme papu. To je. Máme. Já tu mám kudy. Ukáž. Takový to má. Náš film se bude jmenovat Trosečníci. Trosečníci, jo? Že dvě, že čtyři. A víš, že ještě. Hele, kluci, tamhle je nějaká loď. Víš, že dvě. Kluci, tamhle je nějaká loď, koukuj se. Hele, piráti to jsou. No, budeme si to si začít spálit, ne? Nejdřív je přivítáme, pak uvidíme. Tak. Loď, ahoj, ahoj, ahoj. Loď, ahoj, ahoj. A ty jej dělá. To se nám ovoce, tak musíme trošku akcentovat. Maslo! Ty jeden!
Na lodě, potápíme se! Na čluny! Hrniče, si vemu sebou, můžete mi hodit. Na čluny, přeneseme ho. Daleká cesta lodí člunem. Jediný, co já nesnáším. Je, ostrov. Zamířit na ostrov. Už jsme tady. Domorodci, pozor, krajte se. Mají luky. Koudem z dobočíne. Mamata! Konec! Mata! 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 Na hlas! Bye bye.
Se vám předvedou dívky od jedné do sedmi. První dívka Terezie K. Wow! Já jsem Bond! James Bond! Dívka z čísla 2, Václava B. Dívka s číslem 3, Káča P. Dívka s číslem 4, Tereza B. Tak se voní. Kvěc do diváků. Dívka s číslem 5, Hana B. Co koukám, jste ještě neměl dělat na supermanku? Dívka s číslem 6, Zdena B. No jste, brdě, to byl taneční krok. Dívka s číslem 7, Lucie B. Jo! V mé disciplíně vám předvedou dívky hrozně divné zvuky. Dívka s číslem 1, Tereza K. Číslem 2, Václava B. Dívka s číslem 3, Káča P. Dívka s číslem 4, Tereza B. Dívka s číslem 5, Hana B. Dívka s číslem 6, Zdena B. Dívka s číslem 7, Lucka B. To má ohnivé zastavit. Tak my hodnotíme. Tak ty sedmička. A obě nám zatančí okolo ohně. A zaspívají. Tak nespívat ne. Počkat, ano. Na stejně nebo každá zvlášť? Každá zvlášť. Každá zvlášť. Když oni postoupí k ohni, Terezie. Je. Problém. Takže jsme vypustili. Tak jsem na stranu.
Ano, ano, dle hudby, ano. Pravě. Tak, pěkně do kroku, svižně. Ano. Je to má velice vysoce nasazená látka. Tak, a dívka číslo 7. Zavolejte na číslo 0609 112 567 a chtějte Františka Vylízala. Pro dnešní díl máme nová pravidla. Čím více otázek zodpovíte, tím méně nám zaplatíte. Za první otázku zaplatíte 50 000 korun a za druhou otázku jen 20 000 korun. A nyní si představíme naše soutěžící. Stoleček číslo 1. Je paní Cecilka Skoč do pola. Dobrý den! Stolček číslo 2 je paní Stázie Kemrová. Stolček číslo 3 je paní Julie Prdízdová. A stolček číslo 4 je pan Igor Lejno. Teď uděláme rozstřel. Ano, přežila paní Prdízdová. Dobrý den. Usaďte se. Takže první otázka. Poslouchat. Které roční období je nejteplejší? Za léto, za B zima, za C zima a
ukázat, je léto. To zrovna nevím. Já zrovna vedu 50 na 50. 50 na 50? Zbylo vám za A léto a za D léto. Já to riskuji, dám za A léto. Alo, máte první otázku. A teďko, další otázka, to bude těžší. U jakého kontinentu leží ostrov Kuba? Možnosti za A Afrika, za B Antarktida, za C Amerika a za D Austrálie. Mám svého favorita, ale prostě to zavrám, zavolám svému stříčku Fidelovi. No, tak máme stříčku Fidelovi. Haló? Ahoj, strejde, mohla bych si tě něco zeptat? No. Potřebovala bych vědět, u jakého kontinentu leží ostrov Kuba. Kuba. Aha, ostrov Kuba. To háky? No, tak to máš svoji celý. Jo, začíná to na A. Takže... No poradě jo, ale tady všechno začíná na A. Právě. No. Tak já si pěknu. Tak zkusme Antarktidu. Špatně! To podstřel. Peněženku. Kam ty lidi ty peněženky dávají? No, ten byl asi chudej. No, tak. Kam? Ještě, tak se mrknem k nám ještě. Oh. Žil? Oh. Já! Já jsem vás. No, dobrý den. Hned se vrhneme na první otázku. Radši ano. Kdy skončila druhá světová válka? Za A. 1945. Za B. 1954. Za C. 2002. A za D. 1459. Teď jsem to měla na jazyku. Řekla bych, že... 2002. No. Jste si jistá. I když... Radši zavolám příteli. Tak, a komu bude volat? Adovi. Dobře, tak voláme Adovi. Dobrý den. Můžu se vás zeptat na otázku? Já. Nevíte, kdy skončila druhá světová válka? Jsi vojchnych, ale doufám, že ještě pokračuje. Děkuji. Ten mi moc nepomůže. No, zkusím tipnout, že by za A. Ano, správně! No, tak dáme radši druhou otázku. Co znamená Pero Negro? Mám nějaké nápovědy. Ano, černý pes. Černý pták. Černý pes. A žlutý pes. Pero, jako pero, možná ten pták. Ale nevím. Co, nápovědu mám ještě nějakou? Ano, máte ještě nápovědu 50 na 50. Tak zkusím to. Přítele. No, zkusím nápovědu 50 na 50. Byl vám A a C. Černý pes a černý pes. Zkusím... A mě? A tady bude peněženka. A na shledanou! Yeah.
Letěla tam, kam chtěla, a
jen stůlu ven. Úplně na popel, úplně na popel. Kdo to tak vnímá, jaro, léto, podzim a zima, střídá se do toho, kdo to tak vnímá, jaro, léto, podzim a zima, střídá se do toho, kdo to tak vnímá, jaro, léto, podzim a zima, střídá se do toho, kdo to tak vnímá. Letěli, letěli, letěli v jednom roji, letěli, letěli, letěli v roji ven. Letěli, letěli, letěli ven se spojit. A z úlu ven, jen z úlu ven. Úplně na popel,